matkou nadací České architektury v rámci dnešního takového komponovaného večera, který se týká především zahájení nebo reprízí výstavy Bohuslava Fuchse, výstavy, kterou připravovali právě kolegové z Brna z Galerie architektury v Brně v loňském roce, a my jsme rádi, že můžeme ve spodním přízemí Galerie Jaroslava Farágina reprízovat. A máme to štěstí, že už je dokončen film na 99,9 a taky o Bohuslavu Fuchsovi, a budete vlastně mít tu možnosti předpremiéry. Večer bude pokračovat open air na Petrovské náměstí 2016, kde budeme muset být tady velice rychlí, aby jsme nějakých 2020 otevřenou v roce 1928 výstavou soudobé kultury. Není to náhoda, že to byla zrovna výstava kulturního rázu. Brněnské výstaviště vždy pěstovalo vedle sebe oba tyto směry, jak kulturu, tak techniku. Výstaviště